budete dělat tady s tím dokumentem, až ho doděláme? No to už předám ho dětskám. A děcka, ať ho potom dají svojím dětskám. Chvíli se s ním budu těšit. Já dokud tu budu a budu při smysloch a potom až... A jak se vám povídalo? Dobře, to však já. Viděla jste, že jsem měla pusu promastěnou, takže to je...